vypne bomby. 8 z 10 zápasů si ukážeme. Jako první nastupuje Matuš Ličák, 23-letý toporec MMA Predator. A tím pádem už je vám jasné, že budeme jakožto první sledovat zápas právě podle pravidel MMA. Byť v ringu, tak ale v pětiprovazovém. Jan Soták, MMA top tým Košice, bude jeho soupeřem. Soták nastupuje ke svému teprve druhému zápasu. Nicméně Ličák není o moc zkušenější, ten ještě pro změnu nemá ani duel mezi profesionály. Takže to souboj dvou profesionálních nováčků, ale Soták 32 let. Jinak je ta samozřejmě váhová i výšková bilance hodně stejná. Matuš Lainz, velká hvězda košického MMA, tentokrát v pozici ringového rozhodčího. No a Ličák to rozjíždí hodně na oko. Předvádí tam hezké uhyby s rukama dole, ale v zápětí si nechal nandat dva low kicky. Dobré koleno od Sotáka. Vypadá to, že půjdeme poprvé na zem, co nevidět. V ringu se přece jenom ty strhy brání asi o něco hůře než u klece. Je ta plocha, kterou borci mohou využít na to opřít se a namáčknout, je přeci jenom trošku lepší. Zkrátka MMA v ringu je trochu jiný sport. Tak nakonec tu situaci opustil. Sami můžete spočítat ten nezvyklý počet provazů. No a Ličák s rukama hodně dole. Zdá se mi, že tam nechává až příliš prostoru Sotákovi. Který nakonec přeci jenom Ličáka bere na zem a rovnou do dobré pozice na kříž. Drobné kladívka na žebra Sotáka nebudou nic moc znamenat. Ličák tam brání pravou nohu, aby se Soták přes něj nedostal do plného mountu, do vítězné pozice, ale Soták zatím drží tuhle pozici na kříž, ze které toho moc nevymyslel. To má vysoko těžiště, má samozřejmě čas. Jde se na 3 5-minutové kola a teď tam dobře překročil hlavu svého soupeře, ale v zápětí tu pozici ztrácí trošku naivně. Dlouho tam Soták nechává hlavu na stejném místě a samozřejmě Ličák ze spodu může útočit tím obráceným stompem, kdy ze spodu nahoru se může, zatímco podle samozřejmě současných pravidel UFC ty stompy, které kdysi provázely ty nejtvrdší asi možné pravidla ve Valetudu a v Pride, tak ty už jsou dávno pryč. Asi je to tak přeci jenom dobře. Byť je to samozřejmě velmi reálné, tak přece už to je lehce za hranicí sportu. Teď tam docela nepochopitelně Ličák, jako by si chtěl se Sotákem plácnout. Nabízel svou ruku, místo toho inkasoval dva low kicky a opět po takedownu na zem. A opět do stejné pozice. Takže druhý pokus ve stejné situaci pro Sotáka. Který trošku jakoby nevěděl, co s tou levou rukou svého soupeře. Kam jí vlastně chce. Před hlavu nebo za hlavu. No a teď si nechal Soták
chvíli na to, aby přes Ličáka krásně přešel, no a ne úplně dobrá a rozumná obrana Ličáka znamená, že tam přišly 3-4 přesné údery, no a sami vidíte, že je rychlý konec na konci toho prvního kola. Ještě jednou se můžeme podívat na ty rozhodující bodové momenty, jednak to byly dva takedowny a poté teď tenhle moment, kdy se Ličák rozhodl, že přestane v podstatě bránit a nikoliv, že by blokoval ruce v úderech, ale zdálo se, jako kdyby chtěl od sebe odstrčit svého soupeře.